na slavnostní otevření této vlastné výstavy ateliéru Sana Kazuya Sejimi a Rie Nishizawy, významných japonských architektů, kteří se podíleli na restrukturalizaci nebo přeměně oblasti školy managementu a designu v Zolkrajinu, v Essenu, v městě, které slaví letos, nese titul Evropské hlavní město kultury. Současně vlastně na výstavě fotografií Tomase Meyera, významného fotografa, kterého mám tu čest tady přivítat a vám představit. Tomas Meyer. Současně zde vítám paní architektku Alenu Hanzlovou, která je z galerie NET, která se zasloužila o podobu této výstavy a zejména o to, že zde výstava mohla být představena, která má bohaté zkušenosti s Tolferajnem, která je autorkou filmu, o něm ještě bude dále řeč. Vítejte, paní architektku. Současně zde vítám hlavního kurátora Muzea architektury ve Wrocławiu, Wojciecha Stefanika. Zase po krátké době vás zde vítám. Tady tato výstava je společným projektem z muzea naší galerie Spoku a Muzea architektury ve Wrocławiu, takže i tam bude tato výstava prezentována. A současně zde vítám pana docenta Miloše Matěje, ředitele územního pracoviště Rukavy. Musím omluvit pana primátora inženýra Petra Kajnara, který převzal záštitu na této výstavu, velice vás pozdravuje, ale zdravotní obtíže mu nedovolili, aby tady s námi byl. Současně děkuji taky všem partnerům, kteří se na této výstavě podílali, umožnili vznik, samozřejmě se na této výstavě podílali finančně. Tato výstava opravdu má pro nás veliký význam, nejenom, že představuje špičkové architekty, kteří dosáhli světového věhlasu a řadí se k těm opravdu nejzajímavějším a nejzásadnějším architektům světové architektury vůbec. Ale tato výstava je v době, kdy Ostrava kandiduje na Evropské město 2000 Ostrava, která je městem industriální nebo postindustriální, která má množství průmyslových památek a vidět, jak se věci dějí v zahraničí, určitě příklady dobré praxe, když to tak nazveme, může být pro nás velice podnětné a na druhou stranu zase může to být jakési zdůraznění naší, řekněme, možnosti, jak město rozvíjet a myslím, že i plány, které jsou zveřejněny, které se týkají dolní oblasti Vítkovic, klastru na Černé Louce, to, jak vypadá Dolu Michal, je taky dobrou naší vizitkou a myslím, že za pár let může být Ostrava takto představena i zase v Essenu, v Zolferajnu. Ale nyní bych poprosil o slovo pana Tomase Meyera, opravdu věhlasného fotografa, který pochází ze Švýcarska, žije a pracuje teď v Německu, který fotil pro nejvýznamnější průmyslové korporace a fotil taky pro významné architekty, například Franka Gehryho a celou řadu dalších. Jeho tvorba nejenom zachycuje architekturu, ale dává ve svých fotografiích příběh té architektury, to, jak jsou fotografie komponovány velice precizně, můžeme říct, nebo jistě můžeme říct i poeticky a způsoby, které nabízí
nové pohledy na, na současnou architekturu. Tento způsob je světovými architekty určitě velice kladně vnímán a hovoří právě to, že pan Thomas Mayer pracuje pro ty nejlepší z nich. O to větší ctí je pro Ostravu, že byl tak velkorysý, že přijel do Ostravy, do toho města nikde na východě, ale já také jsem velice rád, že ho zde můžeme díky vám, naši přítomnosti, takto přivítat. Děkuji za jeho návštěvu a poprosím ho o slovo. Guten Abend. Ich freue mich, dass ich hier beigehen kann, zeigen kann. Ich freue mich, dass ich heute bei Ihnen in Ostrava sein kann. Dobrý večer, já jsem velmi potěšen, že mohu být dnes večer tady u vás v Ostravě.